Hned po první světové válce tu byla velká snaha zajistit dlouhodobý mír, ale už ve 20 letech se ukázalo, jak je to všechno křehké. Co podle tebe nejvíc přispělo k tomu, že tyto snahy tak rychle selhaly? Ta křehkost byla pořádná. Dost to ovlivnil třeba izolacionismus Ameriky, oni se sice účastnili války, ale pak se stáhli zpátky za oceán a moc se už do evropských věcí nechtěli montovat. Ale hlavně začaly se rychle šířit různé totalitní režimy, což míru rozhodně nepomáhalo. Jasně, a do toho přišla ještě velká hospodářská krize po roce 1929, ta úplně rozložila světové hospodářství, což dalo šanci radikálním politikům. Přesně, ekonomická mizérie vždycky nahrává těm, co slibují rychlá a jednoduchá řešení. A zároveň se v Rusku zrodil Sovětský svaz, po Leninově smrti převzal moc Stalin, což znamenalo tvrdý totalitní režim. Ono vlastně každý kontinent měl najednou své specifické napětí. Tohle období bylo fakt jako smršť. V Itálii se dostal k moci Mussolini a založil první fašistickou diktaturu. Překvapilo tě, jak rychle se jeho styl začal šířit do dalších zemí? Docela jo, a zároveň mi přijde šílené, že fašismus vlastně začal jako odpověď na chaos a nejistotu. Třeba v Japonsku taky armáda získala obrovský vliv. Po mukdenském incidentu obsadili Mandžusko a vytvořili tam stát Mandžukuo, což byl jasný krok militarismu. A bylo to jako domino, jeden stát za druhým přibíral vojenské nebo autoritářské prvky. Třeba Německo to už začalo být na přelomu 30. let hodně neklidné. Jo, a právě Německo to je vlastně kapitola sama pro sebe. Hitler využil krize a nespokojenosti lidí a slíbil jim všechno možné, hlavně zrušení Versailleské smlouvy a nový prostor na východě. Hitler se pak dostal k moci v lednu 1933 a během pár měsíců převrátil celý stát na ruby. Ty změny byly neuvěřitelně rychlé, souhlasíš? Bylo to téměř až děsivé, jak rychle to dokázal. Třeba už v roce 1935 zavedl znovu brannou povinnost, což znamenalo obnovení a posílení německé armády. Navíc připojili Sársko, což zase Německo posílilo geopoliticky. A ještě v tom samém roce zaútočila Itálie na Etiopii a společnost národů jen bezzubě přihlížela. Mám pocit, že tyhle nečinné reakce západních mocností dali Hitlerovi i Mussolinimu zelenou k dalším krokům. Souhlasím, třeba remilitarizace Porýní v roce 1936 byla v rozporu s Versaillesem i Locarnem, ale Francie ani Británie nijak nezasáhly. To podle mě Hitlera přesvědčilo, že mu další agresivní tahy projdou. Tohle vyeskalovalo v roce 1938, když Hitler připojil Rakousko a pak začal vyhrožovat Československu. Jak na tebe působí ta slepá víra západních mocností v dohodu s diktátorem? Popravdě působí to skoro až naivně. Chamberlain byl přesvědčený, že Mnichovská dohoda zajistí mír, ale Hitler vlastně dosáhl, čeho chtěl bez výstřelu. Československo přišlo o Sudety a bezpečnostní záruky byly v troskách. Co mě na tom fascinuje, je ta rychlost. Během pár měsíců se rozpadla celistvost státu, Maďarsko i Polsko si ukosili kus území a lidé začali utíkat. Všechno přišlo o obranyschopnost a zůstala jen Hitlerova prázdná záruka. Jenže ta záruka nevydržela ani půl roku. V březnu 1939 Němci obsadili zbytek Čech a Moravy a Slovensko se stalo v podstatě německým satelitem. To už bylo jasné, že další válka je na spadnutí. To mi připomíná, jak se Sovětský svaz nakonec přiklonil ke spolupráci s Německem. Pakt Ribbentrop-Molotov byl vlastně obrovské překvapení pro celý svět, nemyslíš? Bylo to šokující, hlavně když si vezmeš, že Stalin předtím chtěl spolupracovat se Západem, ale po Mnichovu ztratil důvěru a radši si s Hitlerem rozparcelovali Polsko. Tajný dodatek paktu rozdělil celou východní Evropu. A už v srpnu 1939 bylo jasné, že je průšvih na spadnutí. Británie a Francie se sice zaručili za Polsko, ale pakt Německo-SSSR byl jasný signál, že malým státům se nebude nikdo zastávat. Konflikt už visel ve vzduchu. Přesně, první střety začaly už koncem srpna u Jablunkova. Bylo jen otázkou času, kdy se z lokálních incidentů stane totální válka. A to jsme teprve na prahu druhé světové války.